Ahoj děti, podíváme se na násobení číslem 1, strana 17. Nejdříve se podíváme na úvodní zlatý pergamen, co zde je násobení číslem 1. Když si prohlédnu všechny příklady, tak vidím, že když jakékoliv číslo vynásobím jedničkou, tak výsledek je to samé číslo. Jednou krát jedna rovná se jedna.

Dvakrát jedna rovná se 2, čtyři rovná se čtyřikrát krát jedna, osmkrát jedna rovná se 8, 1 rovná se jednoukrát jedna, pětkrát jedna rovná se pět. Bezvadný. tohle to chápeme, umíme, podíváme se do prvního cvičení, podle zadání vybarvěte tolik korun, kolik dětí měli příklady napište jako sčítání a násobení, který zápis je pro vás rychlejší a jednodušší. Vidím zde výjmenované děti, takže začínáme Dášou. Dáša měla třikrát jednu korunu, najdu si Dášu na další straně, třikrát jednu korunu, vybarvím jednu, druhou, třetí. Jedna koruna, plus 1 koruna plus 1 koruna. To je příklad na sčítání. 3 x 1 koruna rovná se 3 koruny. David šměl 6 x 1 korunu. Vrátím se k Davidovi tady 6 x 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 x, přičtu dlouhý, zbytečně dlouhý příklad na sčítání, na násobení velice jednoduché, 6 x 1 rovná se 6. Rozumíte? Takže postupně, už jsme udělali Dášu, Davida, klidně si ty děti můžete očkrtávat, pokračujte jítkou, Filipem, dejte se do práce.